Tak dobrý den. Dobrý den. A dobré ráno. Dobré ráno. Dobré. Já jsem si předem vymyslel, že začnu, protože nevím, jestli budu co platen k diskuzi v takovémhle sestavení, co tady jsme. Tak já jsem si udělal takovou drobnou rešerši, malinkou z literatury. Teď si najdu neslo. Tak. A zjistil jsem něco, málo, malinko, tak prostě jsem prošel pár slovníků, co doma mám, tak bych vlastně jako přečet, co tomu jako říká jako odborná literatura. Můžeš. Maličkost, to je úplně úžasný, to ti hrozně chválím. Já jsem na to myslel celý dva dny minulý, že by se to vlastně mělo, a neudělal já jsem to. Já tak hujarsky jsem to jako chtěl jako udělat. Takže přečtu z pár slovníků, co to teda ta agogika je. Jo? Možná budu koktat. Agogická řeč, agogická znaménka, zrychlování a zpomalování v hudbě. Agogický akcent, malé prodloužení notové hodnoty v těžké době na vrcholku hudební fráze. Agogika, změna tempa, vlivem přednesu, hudební nauka, o hudba, o tempu. Tady píšou k tomu. Prostě kratičké vyjádření jednoho hudebního slovníku. Malý hudební slovník. Stručný hudební slovník. Encyklopedický atlas hudby, poměrně novodobá publikace, pojem vůbec neuvádí. Nebo jsem ho nenašel. Nevyskytuje se pojem agogika v rejstříku, takže jsem ho nenašel. A kolik má stran ta publikace? To je tato publikace, takový tenhle ten atlas velký, poměrně moderní hudební záležitost. Aha. Další slovník říká, že to je teda z řečtiny, jo, agogika, teď tady je krásně agogika, by se to mělo číst, jo, tady je to tady takhle. No a je to z řeckého, původně pohyb nezávislý na dobové jednotce, odstěňování tempa, tempo jež podléhá přednesovým změnám, odchylky od přednesového pohybu v zájmu výrazu. Teď mám hudební slovník, Emil Votoček, hudební slovník cizích výrazů a rčení, tak tento má jenom téma psal agogika a zase agogika, že bychom to měli vyslovovat. A je tady prostě takový krátký odstiňování tempa, měnění tempa a tak dále. Pak internet, ten už je v tuhle chvilku zajímavější, protože agogika není jenom pojem hudební, ale pedagogický. Jo? Že agogika, pojem zastřešující vědy o výchově a vzdělání, takže můžeme eventuálně přejít na další jako paralelu. Pedagogika, andragogika, gerontagogika, zhodnutí obecných principů, význam edukace. Ale zároveň uvádí, že je to i otázka hudby, přechodné odstupňování tempa a tak dále, to už bylo řečeno. Další slovník agogika, odchylky od udaného tempa, skladby pravidelného rytmu, tak, jak to vyžaduje výraz skladby a její přednes. Agogika není zaznamenána v notovém zápisu, ale musí být vycítěna a správně vystižena reprodukčním umělcem. Pak něco podobné. Tady je zajímavý, že jiný, Zdeněk Palán, PhD, PhD, uvádí obecná teorie výchovy. Jejím předmětem je výchova, v její podstatě všeobecně platné zásady v celoživotním pojetí a tak dále. Či tady to se týká spíš ty pedagogiky. A můj kamarád, dirigent a muzikant Honza Mikušek mi napsal, že je to jako když jdeš trek do kopce, z kopce tu rychleji, tam pomalý, na začátku většinou s odhodláním a energicky, pak za chvilku dýchavičně a těžkopádně, pak zas lehce s pohledem upředním do sluníčka. Tak to je takový jako pohled kamaráda. Poezie. Takže to jsem si dovolil takhle jako... Takže kdybychom o tom vůbec nic nevěděli, co ta hesla. Rozumíte tomu podle těch hesel, oč vlastně jde? Já myslím, že jo. Jednoznačně? Já myslím, že taky tomu jako rozumím. Tak máme to předporozumění tomu, že známe tu oblast, které se to týká. Že otázka, jestli like nebo nezasvěcený posluchač by jako dešifroval tedy o co jde. A asi takový hlavní záchytný moment je skutečně tam ta práce s časem, kterou si dokáže každý představit. Možná bychom mohli se o tom čase bavit jakoby víc, čase hudebním i astrologickým. To protože já jsem se pokusil si udělat obdobnou rešerši, i když jsem to samozřejmě nedotáhl k takové eleganci jako Filip,
A vlastně v některých starších pramenech jsem slovo algogika hledal velice obtížně. Obtížně. A já jsem, promiň, že tě přerušuji, jenom já jsem to ještě hledal u Laruse, mám doma Laruse 1800 nějakých 30 a tam to není. No. A v 18. 17. století tam to slovo se takřka nevyskytuje, nebo velice zřídka. Nicméně to vlastně tu definici, kterou jsme slyšeli, tam člověk většinou najde, ale pod slovníkovým heslem tempo. Tempo. A tam vlastně to tempo je tam často popisováno v těch intencích, jak jsme právě slyšeli, na změny tempa a to, co si představíme pod pojmem agogika. Mně totiž přijde, že dneska třeba často v hudební praxi z toho hodně muzikantů dělá jakoby dvě oddělené jednotky, jako agogika versus to, co není agogické, že je to takový jakoby polarizovaný. A je samozřejmě otázka zřejmě na tuhle diskuzi, jestli to není přístup, jako který třeba nám něco jakoby bere, nebo naopak dává. Teď jsem to dostal naprosto do slepýho bodu. To ne, ale jako jestli nám něco bere ta práce s tím tempem, jakoby, nebo jestli nám to... Ta absence je to rozlišování. No. No a tak... Jak to vzít jedno po druhým, asi je docela těžký. Myslíte si, že to, že slovo agogika se nevyskytuje ve starších statích, že to může být důvodem, protože se často dneska uvažuje o tom, že stará hudba vlastně by měla, zejména barokní hudba, že by měla určitě v těch rychlých větách nekompromisně šlapat a být vlastně bez agogiky. Jak to lze vnímat tohle? Myslím, že my to vnímáme jakoby celé prizmatem toho 20. století, kdy právě ten čas takzvaně hudební se začal z nějakého důvodu přibližovat času astronomickému. A z toho podle mě, tak nemám to podpořený nějakým hlubším studiem, začal vznikat jakoby taková ta floskule, která se projevuje i v pedagogice, že jakoby nejprv zahrát všechno vlastně úplně přesně, a potom s tou hudbou začít jakoby pracovat s časem. A možná naopak to, že ten termín nenacházíme ve starších pramenech, může být důkazem, že tam právě tohle odlišování třeba neexistovalo, že to bylo prostě jakoby přirozenou součástí. To, co my dneska chápeme jako agogiku, jako nějaký výrazový prostředek, bylo integrováno do elementu hudebního přednesu. A myslím, že pokud dneska nahlížíme právě třeba na to baroko jako něco, s čím se vlastně třeba nehýbe tempově, tak právě to může být spíš jako by naše jakoby projekce. Jsou doba, prostě naše nějaká představa, tak jako máme představu o hudbě 19. století. Já jsem mal pak, pardon, ale už vidím, že bych bral slovo, pardon. Já jsem se chtěl jenom zeptat, já jako převážně jazzový muzikant vlastně vůbec nevím, odkud ten svět jako vážní hudby nebo starší hudby zapsaný vůbec bere tu představu, jak by se v kterém období mělo interpretovat, jak by se měla interpretovat hudba, jak stará. Protože to je spíš otázka na vás, protože já v tomhle nejsem odborník. Pro mě ten notový zápis, samotný notový zápis je strašně malá informace, která neobsáhne všechny aspekty hudby, které jsou. Že? Hudba má milion aspektů, my se často soustředíme jenom na tóny, ale agogika je jeden z mnoha těch věcí. Jakým způsobem se vůbec tohle vyzkoumává? Nebo to jsou asi nějaký trendy a budou nějaký tábory, jeden si myslí tohle, jeden tamto? Tak tábory to určitě jsou a jakoby taková ta, toto my tady třeba s Jakubem, asi Jardou, že si hodně jmenujeme tý starý muzice, tak prostě vzniklo takový hnutí těch lidí, kteří se začali zabývat nějakým studiem nějakých dobových traktátů a z toho se snažili vycucat prostě takovou trest, jak asi tak, ale furt to bude naše imaginace moderní, že to takhle možná nějak hráli a nám se to tak líbí, používáme k tomu pokud možno nějaký ty dobový nástroje, čímž se snažíme se nějak přiblížit co nejvíc takovému tomu,
co si z našeho pohledu představím, že to tak asi pravděpodobně bylo, ono to tak nemuselo vůbec být, nahrávky neexistují, tudíž je to věc jen takový jako skoro až filozofický debaty o tom jako hudebně. A samozřejmě vznikají určitý tábory odpůrců a zastánců a tak dále. A jenom ještě bych na Jardu, že jako ta představa o tom, že ta barokní hudba by měla jako jet, já naopak, když jsem přišel k té barokní hudbě, tak jsem najednou měl pocit, že mám daleko víc svobody v tom čase právě, jako zvlášť u toho mýho podivního nástroje, který moc nic jiného než práci s časem neumí, tak vlastně jsem najednou si připadal, jsem si připadal najednou děsně svobodně, že můžu pracovat s tím časem. Vidíš, a jsou jiní a... To ale možná spíše ještě mezi varhaníky, protože varhany sice mají řadu možností jako v oblasti rejstříkování a tak dále, ale nemají tu věc, kterou má klavír, že jo. Nemůže člověk jako více a méně, čili forte a piano. A teď jako dělat vlastně, to nemusí být takhle zesilovat, zeslabovat, ale to je prostě, to je zubatina, to je jeden tón trošku silnější, druhý trošku slabší. Klavíristé přesně vědí, o čem mluvím, zachází s tím jako v ideálním případě prostě jako velmi minuciézně. Jo, ale tohle varhany neumí, čembalo to vlastně taky neumí, takže ten čas jako nám vlastně nahrazuje ten prostředek, jak vlastně s tou materií zacházet. A já když jsem před chvílí zmiňoval tu představu, že barokní hudba, rychlé věty úplně jako bez nějakého vnitřního pohybu, tak to je takový zvláštní ideál. To asi vzniklo opravdu ve 20. století. Já myslím, že dost jako reakce na situaci, která vznikla, když hudebníci vyškolení v období romantismu, velkých vášní a jako opravdu velmi širokých jako vzruchů. Já vždycky si představím Chopina nebo jako další autory tohoto typu hrát i Chopinovy etídy jako v nějakým jako takovým tempu, aby přesně byla jedna nota jako druhá, tak to je asi pianistům cizí, tam se prostě hodně přednáší. Samozřejmě mnozí to přednášení až jako přeháněli v různých zemích různě a tak dále, ale ty linie hudebních frází byly hodně rozevláté. No a potom, když tihle lidé začali najednou si uvědomovat, že i stará muzika je krásná, že ten Bach je třeba krásný, tak pokud začali tu Bachovu muziku hrát takhle, jakoby prizmatem těch chopinovských zkušeností, tak zjistili, že to nefunguje. To se asi dá zjistit velmi brzo, jo? Když začnu první preludium z temperáku to hrát jako Chopina, tak najednou jako je něco špatně. A oni si řekli, aha, to znamená, že baroko bylo daleko jako méně uvolněný, bylo jako méně přednesový, neboli tempově muselo zařezávat. No a celé generace muzikantů začaly dělat to se, jak dlouho se to dá poslouchat? Like to možná vydrží i celou skladbu, kdo už trošku s tím zachází. Já teda, když někdo takhle začne hrát Bacha, tak nemůžu po dvou taktech. Prostě, ale jako co přesně dělat, jak s tím zacházet? Já si myslím, že jako, já jsem v podstatě laik, jako, protože to téma jako mě nenapadlo, že bych o něm někdy měl jako debatovat na odborné platformě. Jsme hudební věci. Ale já mám takový pocit, že to romantické vnímání času, nebo to, co o čem jsem mluvil, že ty romantičtí klavíristi jako měli v sobě, bylo takový to jako bezbřehý hejbání s tím jako celým časoprostorem té hudby. Když toto hejbání v té interpretaci barokní, tak jak my ji vnímáme, i pro mě aspoň je, že tam pořád existují ty boží mlejny, ty záseky, které jsou přesně, prostě, které tu hudbu jako odřezávají. A v rámci těch nějakých hlavních dob a tak, ano, se můžu pohybovat v takový ty jako mikročasový práci, jo? Velmi správně, Filipe. Ale pozor. Dejme si pozor na jednu věc, abychom ty romantiky neházeli
do pytle nějaký dojmologie. To vůbec ne. Jo, vůbec ono, ne. Ty zákonitosti tam jsou taky jako velice důkladný. Ne každý to zvládá, dobří interpreti určitě ano. Já si na doklad toho, co jsem říkal před chvílí, jenom vzpomínám si na nahrávky na pianolu, čili mechanické piano, na nahrávky Rubinsteinovi. A to je neuvěřitelná studnice poznání, protože on tam hraje hlavně romantickou literaturu, nejenom sebe, ale také jako romantické skladby. A z toho je vidět, že to je jako úplně, že to má prostě řád. Že ten jeho přednes, jakkoliv je extrémní, směrem jako do zrychlení, zpomalení, zdůraznění noty, počkání, jo, tak je opravdu velmi, velmi promyšlený. On přesně tak to dělá v pár skladbičkách, které tam hraje Bachových. A tam je přesně vidět, jak je to vlastně špatně pro toho Bacha. Ale hudebně i v tom Bachově je vlastně úžasný, přesvědčivý. Akorát, že jakoby ten řád je vlastně v rámci jako jiný estetiky. Ano, teď to ale řád to samozřejmě mělo. Jo? No. I určitá dezorganizace je řád. A popíšem si, jak vlastně se to dělá v té agogice. Stará hudba, stará jazzová. Jak to vlastně děláte u vás? Má to někde nějakou, to, co děláte, posunech rytmu, od čeho odvíjíte ten řád? Řekněme, že základ je nějaká pulzace, ale tak jazzová muzika není jako vždycky, že by tam byl bicista, že jo? Není, no. Tak na začátek jazz je strašně široký pojem, takže ano. Když řeknu vážná hudba, tak si taky. Ale v zásadě, když se budeme bavit o nějakém mainstreamu, tak zajímavý, co se týče agogiky, tak je zajímavý to, že to vychází aspoň z rytmické části, z úplně jiný nebo hodně z jiné kultury, než vážná hudba jako evropská. Takže ten vliv africký tam přinesl jako jasný stálej puls, který je v podstatě neměnný. Který je jako skoro úplně mechanicky strojově přesný, pro který ty lidi hlavně afrického původu mají strašně velký vrozený cit. A mají ten cit tak velký, že ten puls v sobě cítí úplně přesně a díky tomu, že mají proto tak velký smysl, tak se právě od něj můžou různě odklánět. Takže my bavíme se o hraní na dobu a před dobou a za dobou, což se nesmí zaměňovat se zrychlováním nebo zpomalováním. Protože ten puls tam jakoby je a všichni ty muzikanti v ideálním případě ho dobře cítí, ale ta doba jako není chirurgicky přesný řez, ale je to taková koule a člověk může v rámci té doby jakoby to umístit kamkoliv za předpokladu, že má opravdu dobrý smysl, ale proto stálý tempo a ten puls. A to je právě takovej docela rozdíl mezi tou jazzovou a evropskou, čistě evropskou hudební kulturou, že, nebo já aspoň v tom cítím velký rozdíl, že v jazzové hudbě strašně často je takový žádoucí napětí, který vzniká právě v tom, že každý ten hráč to cítí trošku jinak, je trošku před dobou, za dobou a je to žádoucí, nemá to úplně jako do sebe zapadnout, ale ten společný jmenovatel tam pořád je, to jako podprahový tempo, který všichni velmi dobře cítí. Ale je to takový tanec okolo toho, takže jakoby agogika obrovská, jako v jazzu neustále probíhá. Často je to za tou dobou, často ty lidi dokážou se držet velmi, velmi jako za tou dobou, ale zároveň jako nespomalovat, takže se vytváří takový pnutí, který může být magický, když se to podaří. To je krásný příklad, ta koule, kterou všichni cítí, že tam někde to je. Že je tam nějaký ten mantinel, protože vlastně ta evropská nebo klasická hudba, západní, nebo jak ji budeme říkat, tak vlastně sice se můžeme bavit o tom, že ta doba těžká nebo lehká je teď někdy, ale to teď vlastně nemůžeme nikdy dosáhnout úplně jakoby matematicky přesně. Pro mě osobně to taky vždycky taková koule, že je tam nějaká tolerance,
A já jsem tohle třeba pochopil až v momentě, kdy jsem začal pracovat se zpěvákama. Kdy je třeba potřeba dosáhnout koordinace mezi linkou v vozovkách vokální a instrumentální, nebo typicky v opeře, kdy to teď je prakticky jako nedosažitelný. Mě třeba naprosto iritují operní nahrávky, protože tam vlastně z toho pohledu toho analytického poslouchání, z toho chirurgického řezu, že teď je ta doba, to se tam jako takřka nikdy nestane. Jo? Tam je vždycky jako nějaká tolerance před po, spíš po, ale no, různě, jo? Ale je tam právě ten aspekt toho, jestli všichni cítí ten puls toho, že teď někdy by se to mělo udat. A to je, myslím, hlavní takový rozlišovací moment, protože já třeba u studentů často si kladu otázku, říkám, tak je to agogika, nebo to už je takzvaně nerytmický hraní? Jo, že to mezi tím je přece jako tenká linie, jejíž projev je jen málo odlišný, ale ideově je to přeci naprosto někde myslím, jinde. Myslím, že úplně vím, o čem v tuhle chvíli mluvíš, nebo že uvědomuji si to, když hraju s různými typy hráčů, třeba i u houslistů se to projevuje, a takže hrajeme teď tu hudbu jako nějakým způsobem zdoběj, čili ještě tam to vnáší nějaké věci, které v těch notách nejsou. A když je člověk jako primáš, který prostě v sobě to časové vnímání má, tak mně se s ním vlastně hraje strašně dobře, protože ty jeho ozdoby prostě vedou časově k nějakému jasnému pulzu, kdy vím, že to tam prostě prdnu a že to tam bude správně. Hmm. A pak přijde jiný houslista, který zahraje úplně, dejme tomu, stejné množství not. Je to virtuos, třeba nemůžu mu nic vytknout, rád bych byl v jeho kvalitě, ale prostě tam tenhle ten takovej jasný časový prostě údaj v tom není. A člověk se cítí potom takový, jakoby, jestli si, myslím, že jsem navázal na tohleto nějak jako, že to v tom prostě není. Čili to vnímání toho času někoho je zakořeněný daleko hloubš a možná to ani není věc, která se dá naučit, ale která v člověku prostě nějako dlí od začátku, anebo to je takový... Já bych se vrátil o kousíček malinko zpátky. Je mi úplně jasný, že v jazzové skladbě to je určitě ne formát třeba symfonie, že jo. Tam se to liší i v tom, že jo, že opera je jiná forma, symfonie jiná forma, prostě nějaká sonáta, ať už v obsazení 4-5 lidí, ale i solový klavírní sonáty můžou být půl hodiny, že jo. A tak jazzová skladba je určitě kratšího formátu, dá se říct, nějaký čas od do, řekněme minimálně 3 minuty maximálně. Jak by tak, když se člověk podívá na tu literaturu, co by... No my musíme koukat spíš na nahrávky. Ale já se ptám i na tohle, jak to vlastně v praxi dopadá. Jak je dlouhá, řekněme, nějaká optimální čas. Já hned vysvětlím, kam mířím. Je jeden díl Simpsonových, kde Bart se stane jazzovým bubeníkem a je v tom strašně úspěšný a mají koncert, kde se jde celá ta rodina podívat a na tom klubu je napsáno dnes jazzový koncert, délka 3 hodiny, na programu 3 skladby. Ale to je asi extrém, hodinová skladba. Já se cítil solovat. Ale jako rozhodně je tam ta možnost hrát strašně dlouho a vzhledem k tomu, že tam většinou jako v hlavním pojetí jazzu má každý solista prostor jako hrát solo, ano. A může si sám určitě dlouho bude hrát, tak hrozí, že to bude opravdu dlouhý, ano. A často se to stává. Na začátku nahrávané hudby bylo to omezený tou nahrávkou, takže jako všichni ty muzikanti prostě byli omezený tady tím, takže zahráli jedno téma, což je velmi krátký, že to je většinou může být 12-32 taktový úsek hudby a pak se prostě někdo zahraje krátký solo, další ještě kratší, pak někdo úplně poloviční a pak už to skončí, aby se to vešlo na tu nahrávku a vlastně se to prodlužuje, co se týče nahrávek, se to prodlužuje podle toho, jak ty technologie dovolí a dneska už existují jako nahrávky i dlouhý, ale řekl bych, že
běžná dílka nějaký jazzový skladby se pohybuje někdy mezi 4 a 7 minutami třeba. Hmm. Já si myslím totiž, že pro ten optimální rozměr, ale dovedl jsem si představit, že řeknete i 15 minut jako tu horní hranici a asi se to stává. Ale je to prostě tím, že zase se střídají ti, kteří vedou solisti vlastně, že jo, tak má to prostě nějakou hudební formu. Já mám dojem, že u klasické muziky obecně je jeden velký rozdíl právě v té oblasti tempa, rytmu a gogiky, že totiž vy jste to přesně popsal s tou koulí, že jo, a s tím, že ta pulzace je naprosto pravidelná. Tohle totiž je u evropské muziky vlastně jinak, protože vždycky vycházíme z nějakých frází a agogika se odehrává uvnitř fráze, ale taky na pomezí. A tam jako vidím jednu velkou odlišnost. Ono totiž, když končí fráze, tak velmi často je naprosto ideální, když tam je nějaký čas navíc. Jo, teď nemluvím o formě jak, ale zkrátka může být, nebo má být pravidelná pulzace naprosto striktní s malými odchylkami, třeba vznikajícími právě při souře více lidí, ale pak je moment, kdyby ta muzika měla vydechnout, je tam čas navíc a jedeme znova. Tohle je u našich nástrojů čembalo nebo varhany právě obrovský problém, když tohle u interpretace chybí. A já se s tím setkávám, že to chybívá. Já slyším dlouhou varhanní skladbu 10 minut i delší, kde chybí, ale to vlastně i u 4-minutové skladby bude vadit, pokud je napsaná tak, že tam jsou fráze a každá dobrá hudba je napsaná tak, že tam je myšlenka od někud někam a navazuje jiná, něco protiřečí, něco doplňuje, nebo to, co bylo řečeno, se varíruje, to je jedno, ale rozhodně i 4-minutová skladba se skládá z nějakých frází. A já tu odlišnost vidím právě proti muzice jazzový v tom, vy tam asi nemáte prostor, když končí jeden solista a začíná druhý, aby se řeklo, teď si zpomalíme a pak to jde dál přeci. Chápu, máte pravdu, já myslím, že jste to úplně přesně uhodil hřebíček na hlavičku. U nás jako je právě ta záludnost v tom, a proto si myslím, že agogika u toho, co děláme, mi je jako hrozně důležitá, ale nechci to jenom říkat, že to se týká jenom baroka nebo starší muziky. Když budu hrát Cezara Franka, tak zase jedná se o skladbu, která třeba trvá 13 minut, ale i v její nějaký úvodní ploše, která trvá 4 minuty nebo 3,5, jsou prostě fráze. A je šílený nesmysl říkat si, tak to je takhle, tak dobře, a tady jako jenom zkrátím notu a jedu dál. Ne, já tam opravdu potřebuji časový spočinutí. A je, no, samozřejmě úvrovka taky. Jo? Ta bachovská věta, ona nemůže jet jako v jednom kuse. A mluvím o tom proto, protože to často tak jako slýchávám. Jako i dneska, že prostě ansámbl nasadí nebo varhaník nasadí tam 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 tadadam pam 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 tam tam a teď se jede 4 minuty, 5 minut v jednom kuse a ta muzika nedýchá. Jo? Tak myslím si, že agogika slouží více rověcem. Například i správnému frázování. Něco končí, něco začíná. Ale to v tom jsme teda, to je opravdu odlišný u nás. Je. Myslím, že jo. Protože my vlastně, pokud se bavíme o tom standardním hraní, protože je i možnost hrát rubátově nebo takhle skupinově v jazzu, ale stává se to míň. Ale v tom normálně, kde hraje ta rytmika, doprovází a ten solista nad tím soluje, tak opravdu ten puls té harmonie a toho rytmu a té formy jakoby nikdy se nesmí nějak právě zpomalit. Co se na úrovni toho doprovodu se to nesmí stát. Na úrovni toho sola
si člověk může ty jednotlivé fráze různě jako odsazovat, ale ten puls s tím zůstává skálopevně neměný. Ale samozřejmě, čím modernějšího jazzu půjdeme, tím častěji se jako objevují formáty, kde tady to je možný, kde celá ta skupina jakoby pulzuje a dejchá. To hodně, já nevím, od 70. let po současnost je tohle, ale to, co si většina lidí představí pod jazzem, hraje rytmika, hraje si nějaká prostě jazzový standard, tak to opravdu tam není, no. To je pravda. Já k tomhle mám takovou jakoby osobní i zkušenost nějakou, když jsem prostě začal s tím barokem a tak, jak se mi občas stávalo, že jsme hráli, teď tam takový ten průběžný bas, jak tam tepou ty osmičky pod tím pěkně a teď vždycky ty dirigenti říkají, to musí, to je jako jazz, to je prostě swing, to musí jako šlapat, tak jsem si připadal, takový jsem skoro jazzman, že jo, to je paráda, jsem vždycky chtěl být a nikdy nebyl. A pak se mi prostě podařilo v životě dát dohromady takovou kapelku, která měla jako právě být jakoby takový nějaký, to nechci říkat, tak crossover, něco mezi teda jako s tou barokní muzikou a to toho jazzmení. Prostě taky jsme to dali dohromady a začali jsme takhle nějak fungovat a já jsem si v tu chvíli uvědomil, jak jsem normálně narazil na zeď prostě, jo. Úplně jako čelný náraz, prostě to, co já jsem si říkal, super, a prostě to tam jako z toho baroka to šlapete, pohled, to úplně dva odlišní světy, vůbec to v tu chvíli nefungovalo. A museli jsme si najít nějaký modus vivendi, na základě něhož potom to začalo fungovat a naopak myslím, že nám to podařilo vymyslet něco jako zajímavého v tomhle smyslu. A úplně čerstvou, ale prostě nefungovalo to v tom čase, jo, ty harmonie, to jsem byl schopný doučit, jako jak ty tenze jsou, nebo něco to nějaké prostě jako šlo, ale ten čas nefungoval společný v tu chvíli. A doteďka to pořád jako hledáme a teď jsem si to nedávno uvědomil při takové nahrávce, kdy prostě byla jako taková, ani nechci říct jazzová, ale nevážno hudební prostě skladba, i bicí tam byly, rytmika, jo, tohle. A já jsem si tam vymyslel prostě v jednom místě, že tam bude takový kvazi Vivaldi, jako prostě, jakože já hraju prostě po svojemu prostě solo barokní, jo. Takový prostě for, jenom. A teď jsme to začali točit a já jsem si to dost jako virtuózní takový, jako na schvál, aby to vypadalo prostě vivaldiovsky. No a teď jako samozřejmě jsem začal hrát jako po barokně a ono to opravdu vůbec, ale vůbec nefungovalo s tím rytmickým doprovodem toho prostě. Tak jsme to samozřejmě našli jsme způsob, jak k tomu dosít si potom, aby to bylo dobrý, jo. Ale prostě jsou to dva podle mě jako hodně rozdílný světy v tomhletom smyslu. A hlavně právě díky tomu času. Ani ne tak díky té materii harmonický, ale hlavně kvůli tomu času. Teď je otázka tedy těch dalších podmínek, když jakoby jazz versus klasickou hudbu, no starou hudbu teda hrajeme vlastně na jiný nástroje s jinými vlastnostmi, jaký to má vliv na ten čas. Jo? Konkrétní příklad, já jsem kdysi dávno jako teenager jsem hrál na saxofon a protože a měli jsme jako jazzovou kapelku takovou, hráli jsme standardy a takhle. No a pak v zápalu pubertálního boje prostě jsem ten saxofon ztratil. No. Ne, já se nechci... Obrazně nebo doslovně? Doslovně. Takže při další příležitosti jsem vlastně ty standardy musel začít hrát na zobcovku. A právě tam právě začalo to dilema, že oproti tomu saxofonu, který skutečně má ten timing, jakoby tam jde tvořit jinak, ta zobcovka s tím musela nakládat úplně jinak. A bylo to 100% těžší vlastně. Já vím přesně, no. Prostě ten moment toho, kdy tam člověk ten tón vlastně dá, je tak precizní, že jsem se vlastně hrozně nadřel a po několika letech jsem to jako úplně opustil, protože vlastně to nemělo ten přínos, ale skutečně to bylo fakt tak jakoby těžký, navíc ten tón oproti tomu saxofonu mi třeba nešel tak jako deformovat, protože jako když člověk udělá na zubcovou flétnu to samé, co na ten saxofon, tak na ságu to zní dobře a na zubcovce je to jenom falešný vlastně. No, takže jsem to jako radši úplně opustil, aby to neznělo jako když přijel cirkus, ale vlastně je to docela zajímavý se dotknout toho aspektu, jak práce s tím časem a to vnímání času může být podmíněno právě charakterem těch jakoby nástrojů. Respektive možná je to akademická diskuze, že jo? Co určuje co, že jo? Jestli ten mechanika toho nástroje, práce s časem nebo ta idea časové práce. Až ztratíš čembalo, budeš hrát na piano?
Já už asi nestihnu v životě tohle. Ztratím to. Zapomenout někde. Ale já si tohleto taky, když hrajeme s touhletou performací nevážnou hudební a má-li být jakoby solo na čembalo a hrajeme nenazvučený, tak se mi to vlastně v tom tvoří špatně. Jako necítím se v tom, protože prostě to čembalo má opravdu, jak říkáš, úplně jiný a tak jakoby čembalisti, aby něco vytvořili, tak musí furt jako kdyby mrdlat, aby si tam něco jako dělal, zahrát jeden tón na kytaru, to prostě zahraješ tón a už je pěkný, jak hezky, a už ho jenom trošku vymrdlili. Trochu štěstí. A, no, jako, relativizuju. A zajímavý bylo, že jsem párkrát jsme byli v nějakém velkém prostoru, kde šlo o to, že jsem teda musel být jako nazvučený na celý sál, takže jsem zněl na to čembal, jako kdybych hrál prostě na hamontky. A najednou to šlo a líp, protože prostě ten jeden tón toho čembala, samostatně, aniž jsem tam musel něco dovít, co vytvářet, už byl prostě vlastně zajímavým takovým prvkem pro to solo, nebo tak. No. Takže to určitě jako má z tohleto. Klavíristi často přichází s tou otázkou, uvědomují si někteří, někteří ne. A někteří si uvědomí, že když ti barokní skladatelé psali svoji muziku, takže ten klavír ještě neexistoval, že jo? Tak najednou si vzpomenou, aha, čembalo. A začnou hledat inspiraci u čembala. A samozřejmě ukazuje se, že když se někdo, kdo na čembalo hraje, když potom přejde na piano, ono to nejde jako dělat stejně. Ta inspirace do určitý míry možná samozřejmě je, protože kdo si vyzkouší starou muziku na čembale z pianistů, tak samozřejmě hned zjistí, že nemůže přidávat dynamiku a že to plynulý crescendo přes půl stránky je úplný nesmysl. A možná, že vede tohleto poznání pianisty k tomu, a to je docela pozitivní, pokud se to podaří, aby tu dynamiku nepřeháněli na jedné straně a na druhé straně, aby se pokoušeli zacházet i s tím klavírem s danou muzikou jakoby právě v čase flexibilněji. To si myslím, že u toho piana hodně chybí. Nechci říkat, že se mi bude líbit na klavír stará muzika jedině tehdy, když se takto inspirujou. Vzpomínám si na nahrávky Svjatoslava Richtera Bacha, kde teda možná, že si k čembalu předtím sedl, než to nahrával, že se do určitý míry v něčem mohl nechat inspirovat, ale v zásadě k tomu přistoupil tak, že a je to vlastně správně, že tu hudbu hraje teda na klavír, čili na úplně jiný nástroj, který neexistoval, ale tóny tam jsou, harmonie tam je, melodické linie tam jsou, ale je to trochu posunutý jinam. Asi jako když jazzmeni začnou hrát nějakou klasickou skladbu a udělají na to, no, nebo naopak. Určitě každý nástroj si žádá od toho hráče, aby pracoval s tou agogikou trošku jinak. Ano, jasně. Přesně. A některý jsou víc nemilosrdný než jiný. Takže adept na to, na nemilosrdnost? No tak třeba to čembalo, když občas jsem si zkusil na to zahrát, tak jsem upřímně litoval všechny lidi, kteří se tomu věnují soustavně. A to ne, že by se mi ten nástroj nelíbil, ale mně to přijde jako vyloženě nemilosrdný nástroj. Jako, že člověk prostě tam to brnkne ten tón a... Nevděčný nástroj. A je to prostě... A pak jsou nástroje, které jsou velmi vděčný. Mně třeba obecně přijdou dechový nástroje, že mají výhodu obrovskou, že člověk do toho může jako víc mluvit, jakože je jednodušší to přimět jako zpívat a mluvit a frázovat, než třeba takový čembalo. No. Jako kytara třeba, protože já nepoužívám žádný kytarový efekty, tak mně přijde taky poměrně nevděčná. V něčem se i čembalu vlastně podobá, že jo? V tom, že je potřeba rozkládat akord, jako každý akord vlastně je potřeba zahrát nějak. Byť se člověk někdy ty tóny veme úplně najednou, tak je to spíš výjimka, že jo? Většinou dochází k nějakým arpeggiům a k něčemu takovému. No stejně nemilosrdný jsou varhany.
Barheny jsou úplně strašlivý. A z toho vyplývá hrozně moc nedorozumění, kdy... Pojďme obrátit list k jednomu zajímavému problému. Mluvili jsme o ledasčem, možná víc o těch velkých frázích a tak, ale řekněte mi něco o vnímání agogických prostředků v rámci třeba opravdu jednoho taktu, několika dob. Dokonce ze začátku si pamatuju z jednoho toho hesla, nevím, který to byl zdroj, tam bylo řečeno, nemusíš to hledat. Kdo poslouchal, tak si vzpomene. Agogikou jde udělat důraz. Prodloužením té noty. Je to jediný způsob, jak udělat důraz agogikou, že ji prodloužím. No i zkrátím, záleží na tom poměru. Když bude všechno v okolí prodloužení, tak důraz bude krátkej. Když bude všechno v okolí krátký, tak důraz udělám tím dlouhým. Je to otázka, ale když člověk třeba googluje termín agogika, tak jedno z nejčastějších spojení je právě agogický akcent. Co je zajímavý. Takže časový. U zobcový flétny je to třeba velký vyjadřovací prostředek, podobně jako u varhan, kdy právě když chceme udělat akcent, tak do velké míry potřebujeme uplatnit právě tu práci s časem, podle jako jazzu nedat to jakoby schválně na tu dobu, ale před nebo po. Zdůrazněme, že to může být i tak, že když hraje více lidí, tak v synchronu. To znamená, ten základ rytmický nezůstává stále v rytmu, ale vlastně udělají to všichni. A když mluvíme o tom agogickým, tak vlastně to může vzniknout řadou teda způsobů. Jo? Ale to, co říkal Filip, to je totiž velmi správný. Jestliže budou, ale ty vlastně to, co jsi řekl, to se týká artikulace hlavně. Nejenom. Ale nejenom. Že jako jestli myslíš, že se vracíš k tomu, že jsou tak ty pravidelné koule. Já se vracím k tomu, že jedna nota je delší a další jsou kratší. Ano. Pak zase přijde jedna delší, zase tři kratší. Tak máme typicky, já nevím, prostě dvoudobý takt, kde je jasně daná těžká doba tím, že ta nota je delší. A to je teda artikulační způsob. Obráceně to taky bude. To znamená, když bude jedna krátká a tři delší, tak důrazem zase bude ta krátká. Byť malinko méně pravděpodobné to je, nebo dělá se to méně často, ale může to tak být třeba, když ta melodie je, ten jeden tón je vypíchnutý dole nebo spíš nahoře. Ja, ta, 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 ty, ta, ta. Tak je jasný, ta krátká nota je... Je. Ale teďka, když mluvíme o agogice, tak je potřeba si uvědomit, že i když ta artikulace bude jako jeden tón jako druhý, ta pa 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 ta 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 ta, tak důležitou roli hraje ta časomíra. A teď jenom ještě k tomu otázka, zároveň vysvětlu, zároveň se ptám. Důraz bude přece zřetelný tehdy, když bude ta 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 ta, čili čas za tou první, ale důraz bude i, zároveň to berte jako otázku, zdali, když bude ta díra před, to znamená ta pa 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 ta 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 ta, je to tak. A nebo ještě jedna možnost, že bude i před i po, ta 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 ty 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 ty. Je to tak? Je to tak. To stejně? Já jsem si totiž, jsem se taky setkal často s tím, utíkají vám třetí doby. A v podstatě, co to znamená, utíkají vám třetí doby? To jako neznam, poslední taktu. Ale ono to není tak, že by nám nějaký třetí doby utíkaly, ale jako ten chtíč je v tom, aby ta první nastoupila trošku později. Tak jsme si jednou udělali takovou s kamarádem na počítači, jsme to jako vizuálně rozprostřeli. A ty tři byly opravdu přesně stejně, ale ta první vždycky, že by pam, pam, pam.
teď to přeháním, jakoby. Čili ano, vlastně by se měl říkat, počkejte s první, místo neutíkejte se s třetí. A to dává ten důraz samozřejmě. No, samozřejmě. A teď jako další věc k přemýšlení je, že po té poslední době v taktu nenásleduje ta první, ale tam je taktová čára. Jo. No, a to je ta díra před. A to je ta díra před, protože ano. My často zapomínáme, že taktová čára není jenom formální věc, tak ji bohužel vnímáme jakoby dneska, že jo? Nebo prostě dneska, když se dítě učí hudbu, tak to bere jako něco automatického, ale taktová čára v 17. století byl právě ohromná inovace. Podle mě třeba, ne podle mě, ale soudí se, že to byla právě ta práce pro práci s časem jako naprosto zásadní moment. Že ta koordinace, najednou se začalo určovat, že tady je přeci něco jakoby zvláštního. No a když se podíváme na tisky z toho 17. století, tak to mi to jasně zřetelný, jak se vlastně tohle vyvíjí. Časem je tam třeba těch informací pro tu agogiku, no práci s časem čím dál tím víc. A o 150 let později u Beethovena jsou tam už další, jakoby, další vrstva takovýchhle poznámek pro práci s časem, jako je třeba to, co jsme slyšeli, že ta nota je oddělená z obou stran, tak tam prostě najednou je jedno znamínko pro to, kdy ta nota má být oddělená z obou stran a dává to jako naprosto jakoby jako smysl, jako, nebo nese to informaci. Totéž, když už jsme se tam dotkli Beethovena, je třeba známý takový ten příběh, když Richard Wagner slyšel orchestr konzervatoře v Praze, jak hraje Eroiku Beethovenovu, tak to kritizoval zejména z toho důvodu, že celou první větu hrají ve stejném tempu. No, že to bylo prostě hřích, jako, že tam jako nic jako nedělo tempově a agogicky. A těch příkladů samozřejmě můžeme najít spousta. Jo? Jeho Nepomuk Hummel třeba říkal, že právě ten tempový údaj se má držet jenom prvních pár taktů. Opustit. No, ale to už jako asi uvažujeme zase o nějakém větším celku. Ale právě ta taktová čára... To už ale podle toho slovníku není ta agogika, protože ta agogika není napsaná v tom textu. No. Když to ten časový údaj na začátku té skladby je prostě... Jasně. A hned je tam to o tom cítění, že jo, vlastně ta poznámka, že podle cítění hudebníka jako... Musí vycítit, no. A teď jak? Kdo může být arbiter toho cítění toho hudebníka? Jako vlastně on sám? Jenom on sám? V ideálním případě. Nebo v publiku? No, tady tohle je jako velká otázka. Já jsem potkal samozřejmě různý muzikanty, jako profíky, kolegy, ještě svý kantory, že jo, spoustu lidí, kteří třeba, já nevím, když jsem se účastnil soutěží, tak pány porotce, kteří hodnotili výkon můj nebo výkon kolegů a tak dále. Kdo má být arbitr, jestli já sám vždycky od začátku do konce nejsem si tím tak jistý z jednoduchého důvodu. Potkal jsem lidi, kteří přesně hráli nějak a když se to nahrálo, tak si to poslechli a byli názoru, že to, co chtěli, tak zahráli. Potkal jsem ale moc krát lidi, kteří si nechali svůj výkon nahrát, nebo si ho nahráli, a pak to šli poslechnout. Cože? Takhle jsem to hrál? To jsem hrál já? To jste vyměnili? Neboli jde o to, jestli člověk jako je schopen, a ta subjektivita hraje ohromnou roli, jestli člověk je schopen vlastně při hraní vnímat, jak to vlastně hraje. Já vím prostě, že někteří muzikanti téměř ano, 100% bych tomu nedával, jsem taky někdy překvapený, co tam je v té nahrávce, když se poslechnu sebe. Ale tím, že jsem se nahrával xkrát, nebo nahrávali mě xkrát, tak jako jsem se naučil nějak tuhletu propast možnou jako překlenout. Mnozí jsou toho schopni, ale mnozí, zejména začínající, u studentů je to teda opravdu velká legrace, protože já je nutím, aby se nahrávali, aby se poslouchali.
V případě varhany je to ještě strašnější o to, že já sedím u hracího stolu, který je někde. Teď mi první manuál, hlavní stroj třeba, mi hraje někde. Druhý manuál za zády, jako v zábradlí kůru třeba, že jo. Teďka pedál hraje někde tamhle v koutě a v druhém koutě zase jiný píšťeli toho pedálu, takže... A koukejka probíhá, už ten nástroj dělá sám, protože fyzika je vás část, vám doběhne jenom do toho. Tak. No ale o co jde, že potenciální posluchač nebo opravdu posluchač to poslouchá někde dole a vy potřebujete hrát pro něj. Vy nehrajete pro sebe. Jo, a teď ten student, když nemá s tím dost zkušeností, tak má pocit, jak to teda hraje úžasně. No a stane se, že si pak poslechne nahrávku pořízenou z místa, kde teda jsou lidi nebo mají být lidi. A on je zděšen, protože do uší, do hlavy se mu line zvuková koule, která nemá ani těžký doby, ani tempo, ani řád, harmonie se slívají. A má hodně halu. Je tam, no, je tam třeba, jo. Samozřejmě, že i ve velký prostoře, kde je hodně halu, teda velký dozvuk, tak se dá hrát srozumitelně, no ale to člověk musí samozřejmě tomu přizpůsobit způsob artikulování i agogiku. Některé věci dělat daleko víc. To, o čem jsem třeba mluvil před chvílí, že něco končí, něco začíná. Jo, jo pa, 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 pam, pam, pa. Já. Jo? Což když udělám suchým prostoru, tak je nepřiměřeně velká pauza. Že jo? No ale tady najednou je to akorát, protože ten dozvuk, jak to tak doznívá, tak prostě tu pauzu vyplní. A je to srozumitelné, ale ta disproporce mezi tím, co člověk si myslí, že hrál a co opravdu zní, je někdy strašlivě veliká. Takže úplně tím jenom vysvětluju, proč oponuju názoru, že arbitr jsem já sám a basta. Mně se to tak líbí, takhle to chci. Jo. Já to hodně vnímám tak vždycky vlastně. Takže mám pocit, že hraju vlastně rychle, že prostě už to sviští a strništi. A když si to poslechnu, tak mám pocit, že to je hrozně pomalu. Jako nebo hrozně. Že prostě ten, to, při tom poslechu ten čas vnímám prostě jinak. Často je to i naopak. Možná častěji. Já to mám takhle. Každý to nějak má. Mě se to, ale to je, si myslím, protože hraješ na čembalo. A čembalo z principu je poměrně zřetelný. Jo? Pokud nebudeš hrát ve velkém kostele někde u oltáře, pokud budeš hrát v přiměřený prostoře, komorní sál, zámecký třeba, že jo, nebo prostě nějaká kaple, jo, tak to čembalo tím, jak zní a rychle doznívá každý tón, že jo, tak vlastně, hele, když hraju stejnou skladbu na varhany nebo na čembalo, v drtivý většině případů to tempo na čembalo budu volit daleko rychlejší než na varhany. V drtivé většině případů. A to dokonce i když budu hrát třeba ve stejné akustice. To je jasný, jo? Protože ti ten tón tam prostě nezní tak dlouho. Prostě no, je to hned pryč, ano. Tam by bylo moc vzduchu. Ten vzduch zkrátit, aby se dělá hudba. Aby se neděl jenom vzduch. A u varhan to bývá naopak, tam je tónu moc. No a teď ta zrada, šílená zrada, že když tohle člověk pochopí a začne ty tóně krátit a hrát na varhany ta, tak najednou pak zjistí, že to je usekaný, že to je jak... No, tak jsme se vlastně dostali k tomu, že si stěžujeme na to, jak to máme těžký s agogikou. Ne, to, já, když už tady zazděl ten Beethoven, to vždycky, když už se jako hovoří o Beethovene, tak debata je vážná, to je jasný. A tak bych se jenom odlehčil takovým vhledem do určitého agogické problematiky, že existuje, jsem si uvědomil, taková určitá jako vynucená agogika, která hýbe s tím tempem na základě jako technické nemožnosti. Jo, že prostě už to rychleji se zahraju, čili si to čím je to těžší, tak hraju pomalej. Ale je, má tak tohle to, u jazzu nepůjde to teda. Existuje tenhle ten moment, jo? No, při snaze hrát to přesně může nastat spousta agogiky, když ten člověk nemá žádný čas. Ale já jsem chtěl zareagovat ještě tady na to. Proč si myslím, že vlastně by měl být člověk hlavním tím soudcem toho svého hraní. Je úplně s váma souhlasím, že když si to pak člověk pustí tu svoji nahrávku, tak bývá překvapený.
ale taky jako to doporučuju studentům i sám sobě a říkám jim, ale nahrajte se a nechte to být a až budete mít jako chvíli velký psychický síly a budete se cítit opravdu jako psychicky v pohodě a budete mít prostě to, tak si to pusťte, poslechněte si to a snažte se být objektivní, protože hrozí, že si prostě člověk hodí mašly, protože je to prostě úplně jiný. A takže to určitě je skvělý způsob, jak se zdokonalovat a jak směřovat to hraní tam, kam se mi to líbí. Ale jakoby, já si myslím, že stejně člověk by měl v tu chvíli, kdy hraje, to soudit spíš podle vlastního pocitu, protože když hraju, tak nechci přemýšlet o tom, jestli až se to nahraje, jestli to bude blbý, anebo jestli nějaká porota o tom řekne, že to je blbý. Že vlastně v tu chvíli toho hraní mám pocit, že když přemýšlím o takovýchhle věcech, říkám, tak já to cítím takhle, ale nebude to pak nějaký osekaný nebo takhle, tak že to přemýšlení mě vždycky svede na nějakou úplně slepou cestu, která v tu chvíli není jako v tom momentu. Že když jde člověk do toho risku, že si řekne, asi to bude blbý, ale já to takhle slyším, tak to tak zahraju. Takže jako záruky tam samozřejmě žádný nejsou, ale je větší možnost, že se člověk dostane do takového toho stavu toho plynutí, kdy ta hudba jakoby plyne skrz vás sama a člověk se nemusí dělat ty rozhodnutí racionálně, nemusí přemýšlet o agogice ani o něčem, o žádných jiných věcech a prostě to jako vleze samo. To já myslím, to máte naprosto pravdu. Jako ono to si vlastně neprotiřečí nijak. Jo. Já mám taky zkušenost, že když student si sedne a bojí se a přemýšlí, jako, a co tomu řekne, jo, a nebo komise tam, že to někdo uzkoušek, jo, že bude to hodnotit, to je nejhorší. Jo, to je... se známe všichni z vlastní zkušenosti. No, ne, jasně, jasně, ne, to máte naprosto pravdu. Proto často během natáčení bývají nejmuzikálnější takové ty zkušební záběry, ne, kde o nic nejde, že jo? Už je taky zkušený režisér, psycholog. Je nahrává. Je nahrává. A podobně je to, asi co ne. Si pamatuju, že jo, s jazzem, když se nahrávají prostě ty chorusy, že jo, tak no, na poprvé to taky často vyjde jako nejde. Jakmile začne svítit červená, tak level jako všech, zvlášť když člověk s ním nemá moc zkušeností, tak ale úroveň je prostě dolů. S tím souvisí taky ta otázka nahrávat či nenahrávat, protože vlastně já nevím, kolik tisíc let byla hudba na světě a nenahrávalo se. Ty muzikanti si museli umět být těma arbitrama sami od sebe a museli se vyučit vědět, že to tak je dobře nebo není. Jenom z toho vlastního pocitu, nikdo maximálním profesor nebo prostě publiku mohl dát pětnou reakci. K tomuhle bych dodal jednu věc, která je, myslím, hrozně důležitá právě v souvislosti s tím, co člověk dělá a co tam zní pro ty lidi. Napadla mě taková hrozná otázka pro pána, jak vlastně ten Bach mohl vědět, jak tu muziku hrát, když neměl možnost si to svoje hraní na varhany poslechnout. Dítě to vlastně nesmysl. Pak jsem si uvědomil, že řešení jako je jednoduchý, nebo odpověď je jednoduchá. A nejenom u Bacha, ale vlastně kdykoliv, ale dokonce i teďka. Prostě ten člověk určitě, on učil hodně, že ho na klavichord, nebo zahráli mu to na čem, hlavně na ty klavichordy. Jo, protože u varhan v kostele se muselo šlapat, takže to na varhany se necvičilo tak jako dneska, že se přijde do školy a motor se zapne, že jo, a drtí se 8 hodin hrát, jako, teda ne, že by všichni cvičili 8 hodin, ale zkrátka tohle možný nebylo, takže ta příprava probíhala na jiných klávesových nástrojích, pochopitelně, ale co chci říct, že člověk se vůbec nemusí ani dneska se nahrávat a povinně poslouchat za předpokladu, že je u toho nástroje, přímo u toho hracího stolu, těch varhan, kde to zní ze všech koutů a hraje někdo jiný, hraje ten žák a já poslouchám, jak to dělá, jak to tady zní. No a pak udělám to, že jdu dozadu nebo dolů. Já třeba, když občas učím v Břevnově v kostele, tam je to teda docela dost schodů, ten kur je hrozně vysoko a já, když jsem tam byl dopoledne, třeba strávil se studentama, já ty schody vyběhl na 20krát. Protože to prostě musím slyšet ze spodu. No a to oni měli, oni neměli magneťák, ale on mohl stát u toho hracího stolu, poslouchat, jak to hraje, říct mu, hele, trošku to hraje kratší ty tóny, nebo počkej tady víc, teď tady je velká akustika. Ten, kdo u toho seděl, to může takhle na požádání udělat. A já to dole slyším.
říkám si, jasně, tohle je ono, takhle budu hrát, až tam budu sedět já. Jo, takže oni nebyl jako, že by Bach hrál nějak a nevěděl, jak to tam zní. To je vyloučeno. Je dobrý si najít nějaký obrovskou nějakou katedrálu s tak velkým dozvukem, že to člověk dohraje a pak si to dá dolů poslechnout. No. No, je to zrádný. Vždycky to zní jinak, než jak si člověk myslí. Je to tak. Ještě jedno vlastně možná takový jako dovětek pedagogický. Teda už jsme to nakousli. Strašně často se setkávám s tím, že dejme tomu někteří, ne všichni varhaníci se snaží nějakým způsobem zacházet s tempem, když tedy použijem ten obecnější termín, a opravdu pracují agogicky s časem. Ať s tou malou agogikou v jednotlivých taktech zdůrazní těžké doby a frázují, počkají si tam, kde je potřeba nádech. Hrozný pedagogický problém je, když to pak slyší někdo další nebo posluchači, to se stává strašně často, že ten dotyčný, a to se stává i mně, to je zase, musím přiznat to, co jste před chvílí říkal, že moji žáci, ale já taky. Jako to je úplně to samé. Přijde pak někdo třetí a řekne, to děláš moc. Pa, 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 pa. Dítě je to rozkouskované. A teď pozor, teď přichází ten nejstrašlivější moment. Ne, úplně prostě se propadám někam do... Prosím tě, hraj to rytmicky. Rovná se, a to není vyřčeno v závorce, rovná se rovně. Nic tam nedělej. A z toho plyne ta hrůza, že pak je spousta lidí, kteří hrajou Bacha. A co s tím? Co děláte v takovém případě? Stává se vám to taky? Velmi často. A vlastně je to součástí takového dilematu, který řeším třeba posledních jako několik let při učení poměrně intenzivně. Protože mám takový dojem, že trend současné doby je hrát jako tak, aby to proti tomu nešlo nic říct. Aby to nikoho neuráželo. Aby tam prostě vyhovět všem, to znamená jako čistě, precizně, technicky. Ano, a rovně. A rovně prostě, protože to vlastně je nenapadnutelný. Nikdo nemůže nic říct. Já to znám ze soutěží. No. Xkrát jsem seděl v porotách a ono je to, ale já to nikomu nezazlívám, že to takhle jako tlačí, protože ono opravdu, když tam někdo sedí a vy si řeknete, je to málo flexibilní, ta hra je nevýrazná, ale můžu mu dát prostě málo bodů, když vlastně tam nebyla jediná nota vedle, že jo? A teď máte zase tohle dilema, no. Já teda ho řeším tak, že radši toleruju nějaký kiksy, ale aby ten člověk hrál opravdu hezky. A to je přesně ono, protože znám spoustu jakoby muzikantů, no, pedagogů nebo osobností, nebo lidí, kteří mají nějakou autoritu a o něčem rozhodují, kteří řeknou, no ale tady byla chyba, no, ale tohle, a to je přeci špatně. A teď jako ta věc, že si člověk řekne, a není to špatně, může to být, to je jenom jinak. Právě v případě té agogiky je to velmi markantní, protože tam kdo může říct, to je nerytmický. Vlastně. No, přesně. No to je základní výhrada, kterou slýchávám. A to je jakoby velká etická otázka na každýho. Bohužel z mý zkušenosti často ten, kdo křičí, to je nerytmický, nebo křičí právě, tam byla chyba, tak si to pro něj je mnohem těžší si uvědomit to, co vlastně tenhle výrok znamená, jak tím může vlastně někoho poškodit, nebo jak krátkozraký takovýhle výrok jakoby je. No protože ten člověk to příště neudělá, tak. A bude hrát rovně, stupidně, fádně, nezajímavě. Jo? Já to nevím teda, ale já to řeším tak, že každému říkám, udělej to takhle, udělej to výrazně, ať se to naučíš, vždycky to můžeš udělat o kousek míň.
A veškerý nedorozumění, že to je nepřesvědčivý, že to je nerytmický, spočívají v tom, že ne všechno se ti povedlo stoprocentně. A tohle je přesně cítím sám. Ne všechno se mi v té dané skladbě povede stoprocentně. Tam teda nastupuje jedna důležitá vlastnost pro muzikanta, když teda se tomu nahrávání věnuje, že si musí prostě lecos odpustit. To je prostě 100% výkonu a 100% dokonalého stvárnění přednesu se prostě nepodaří, tak zaplať pánbu za těch 92 nebo 96, jo, dítě, ta muzika krásná, jo, když někdo rezignuje na Gugichu a prostě hraje jenom jakoby takzvaně rytmicky, pro mě to totiž v podstatě vůbec rytmicky není, z jednoduchého důvodu, když to hraju tapapapap, a to je právě u jazzu jiný, tam to, s tou koulí to je nádherný termín, to se mi furt vrací, jo, protože jste kousek základ je přesně, vy jste kousek nebo před nebo za, ale prostě to je na tom to zajímavý. Jo? V té klasice máme strašlivý problém, že vlastně ten základ jakoby, byť v kontinuu je něco jako základ, ale Filipe, že se vracím, řekni mi, přece když frázuješ delší věci, tak i to kontinuo se přizpůsobí a vlastně se nadechne. No, musí kontinuo se nadechovat, to je není jako bez přece toho, to, co v jazzu. Furt se musí nějak nadechovat právě, aby to bylo pěkný. Tak tam musí vznikat určitý prostě takovýhle jako frázování. To bez toho nejde. My jsme tady měli mít někoho, kdo by nám oponoval. My jsme tady měli mít někoho, kdo by řekl, jako, a tak teda jako soudruzi ne, takhle to teda není, to je všecko špatně. Opravdu základ je, aby to přece nemůžete si tam dělat, co chcete a musíte prostě hrát. Jako, nebudeme jasně, jmenovat, budeme si představovat. Když tam je, já nevím, téma, já nevím, z Bacha, takový krásný téma, třeba, že jo, tam, ta, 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 tam, ta, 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 tam, pom, tam, ty, do, di, do, di, do, di, do, di, do, di, do, di, do, a teď to jede, že jo. A tak ono to je takový, jako, to je tak subjektivní téma, že vlastně na to neexistuje říct, že něco je naprosto správně, něco je naprosto špatně. S tím časem rytmický, nerytmický, to, že hejbu nějakým způsobem analogicky s časem, neznamená, že jsem nerytmický. Zase se vrátím k tomu úplně, jak jsem mluvil o té opeře, já jsem pak navázal na to, že některý houslista ti přednese, prostě uděláš pauzu generální a prostě kolega udělá buď cokoliv za improvizi, jakkoliv dlouze, ale já vím, kdy to bude. On pracuje naprosto rytmicky s časem, byť je to úplně jakoby roztrhaný ty jednotlivý časové úseky, ale mají vnitřní logiku a mají vnitřní řád, který prostě nám nakonec pěkně určí tu první kouli. Jo. A takže to je prostě všechno hrozně subjektivní tohleto. Jako, a někdy třeba zase přijdu k tomu, že ensemble hraje a teď jako se má změnit ze 4 na 3 nebo ze 3 na 4 a byť totálně profesionální ansámbl, tak v tomhle momentě se vždycky to jako rozbourá, musí to jako nacvičit, musí to vysvětlit, co, jak to, kdo bude chápat, jak to budem. A si říkám, v tuhle chvíli já bych tady toho bubeníka tak strašně chtěl, prostě to máte raz, dva, tři, čtyř, se pak to raz, dva, tři. A ono by to bylo vlastně jenom krásný, jenom kdyby to bylo jenom prostě tak, jak pámu nám odkrajuje tu jednu dobu za druhou, tak už to samo by bylo hezký, jo. Takže prostě záleží na situaci konkrétní, no. A souhlasili byste se mnou, kdybych řekl, že vlastně dobrá hudba bez té agogiky neexistuje. Ano. Že pokud má třeba i ta hudba nějakou složku, která je úplně strojově rytmicky přesná, takže v ní musí být další složka, která je naopak. A že možná právě, a kdybychom se na tomhle shodli, takže možná právě kvůli tomu hudba, která je vytvořená čistě počítačově, možná právě kvůli tomu třeba k nám tolik nepromlouvá. Jo. A že ta agogika je tam vlastně úplně nutná, že je to jedna z lidských vůbec částí muziky? No, samozřejmě. A ta zmínka o počítači je teda jako, já dokonce si myslím, že ta diskuze by, ani to vlastně nemá být nějaký apel, jako, protože prostě každý si může sednout a jako v počítačovém programu napsaní not, že jo, napsat si jakýkoliv noty, a prostě si to jenom přehrát. A ta absurdita toho, jak je to hnusný,
Ta se přece vyjeví úplně okamžitě, ale ne? Ale prostě vemte to, že do určité doby existovaly pouze mechanické metronomy. A mechanický metronom každý má vždycky úchylku. Prostě nebude nikdy, byť to nevnímáme, tak je tam úchylka. A dokonce jeden kamarád říkal, že když jsou dobrý metronomy elektronický, nebo počítači, nebo tohle, jako prostě ty moderní technologie, takže do nich generují drobnou úchylku. Až tak? Jo, aby to prostě, a je fakt, že když máš metronom, který to nemá, tak ti z něj je vlastně špatně. A když si představím to, tak to člověku jako, taky se to podkládalo nějakým papírkem ještě, aby to bylo přesnější. Jo, čili ta totální přesnost je možná až v dnešní době, kdy prostě můžeme natáčet na klik, kdy můžeme prostě dělat takové věci, dřív to neexistovalo. Ty lidi žili prostě s nutnou agogikou. I třeba tou, kterou jsem tady uváděl jako humorně lehce, že je to jako technicky já nedokonalost, tak si zpomalím prostě. Nevěřím tomu, že... Ale vlastně to i jako v vysoce profesionálních ansámblech, když se hodně jede rychle, pěkně, a teď je opravdu těžký třeba v tom kontinuu těžký místo, tak to cítíš, jak jako vlastně se trošičku to sedne, aby se to vlastně dalo zahrát. A nikomu to nevadí. V tom celku je to úplně nádherný. A kdyby to bylo takhle, jak říkáte, počítačově, tak to prostě nebude k poslouchání. No. Proč vůbec máme takovou myšlenku, že by to mělo být jako přesně, nebo že by někdo měl zahrát něco bez chyby? Myslím, že je to dost tím, že někdo někdy někomu řekl, že prostě jinak je to špatně, že právě takový to známosti soutěží. A chyba? Je to takhle ne, jo? Je to vidět jako, jo, prostě nejenom na soutěžích, ale jako v pedagogickém procesu, tak jsou tam některý prostě takový lidi, který jako vlastně se zaměří na tu chybu, jo? A je to daný samozřejmě i tím kontextem, je to podobný jako u konkurzu, když prostě přijde 50 jakoby flétnistů na jedno místo, tak samozřejmě v prvním kole typicky je to tak, že no je jich tolik, že podle čeho to soudí, všichni jsou skvělí. Tak kdo udělá chybu, tak jde pryč. Prostě jo, ta arbitrárnost v dnešní době podle mě dosahuje jakoby tak absurdních rozměrů, že prostě každý hudebník musí překonávat strašlivou bariéru těchhle jakoby takových těch nehudebních formalit jakoby. Jo, toho hrát vlastně čistě a bez chyby. Jo, to je, já si myslím, že ale k tomuhle tomu strašně přispěl ten nahrávací průmysl. Protože to, co slyšíme z nahrávek, nikdy v životě nemůžeme slyšet na koncertě. To je tak dramatický prostě rozdíl, když prostě vám bude stát 12členný sbor a 10členný orchestr, tak v reálu, aby se všichni trefili, tak jako na sluchátka to slyším, když se to 10krát nahraje, tak tam jeden bude, tak prostě v tom reálu vlastně neexistuje. To samé s intonací a tak dále. Čili nás deformují ty nahrávky a tudíž potom jakoby chceme i v těch reálných výkonech se blížit vlastně těm nahrávkám. Jasně, no. Protože samozřejmě ta zpětná vazba od těch potenciálních posluchačů může být tak brutálně arbitrární, že každý si jako rozmyslí vlastně. I ten posluchač je zvyklý, protože posluchač běžný člověk poslouchá nahrávky a prostě má úžasný prostě stereofonický, nějaký pandorfonický zážitek doma v obýváku a teď přijde na koncert a ono to a tak nezní. Tam hrajou falešně. Tam hrajou falešně a je to podivný, že jo? Takže vlastně... A ještě s příchodem YouTube je to ještě vyhraněnější. Já jsem se setkal, není to tak dávno, s takovým toho říkal. Hele, ale ono to bude na YouTube. To jako na CDčko dobrý, to bychom vzali. Ale na YouTube, to pozor. Což mi přijde jako taková absurdita, že vlastně... Taková devalvace určitá toho, no. Učá toho, že prostě potom dobře, tak jako... Zvlášť teď v době jakoby korony, že jo, prostě, kdy všichni jako hledají nějaký způsob, tak... Jedno z těch nebezpečí je, že to bude ještě dál jako touhle falešnou, do té falešní perfektnosti prostě, která no, je... Já jsem s tímhle udělal teda taky jako zkušenosti různý. Už jsme se k tomuhle tématu jednou přiblížili, viď? Já jsem ty říkal, že vlastně ty nahrávky, že to je něco nepřirozeného, co tady po staletí nebylo, že jo? Pak jsme mluvili o těch výhodách, že člověk si to může poslechnout, ale jako to je ale zase ohromná výhoda, to je fakt. Já bych, jakoby, on totiž ten argument teďka vyzněl tak, že vlastně to nahrávání, že to je špatně, že bychom to měli zrušit a že bychom opravdu se měli vrátit k tomu koncertu, až nám to umožní tedy virus a tak dále.
tomu koncertování a všechny tyhle ty konzervy, že vlastně jsou jakoby špatně. Já jsem se rozhodl vlastně už dávno, to je, u mě je to strašlivýho, je to starýho data to rozhodnutí. V podstatě po někdy, když mě bylo 30 zhruba, tak jsem dělal shodou okolností poměrně brzo za sebou v odstupu několika měsíců dvě nahrávky, tehdy ještě na dlouhohrající desky. Jedna byla v Týnském kostele v Praze a jedna byla ve Zlatý koruně. A to probíhalo normálně, jak to bývá. Prostě je tam zvukář, mistr zvuku, že jo, je tam hudební režisér. A hudební režisér je jaksi post člověka, který vlastně to řídí, ten rozhoduje. Jo, známe to všichni, ten sedí někde není vidět, jo, ale má po ruce tlačítko s červeným tím. A to není, že když se červená rozsvítí, tak jako je to nějaká výstraha, ne, to je ten spouštěč, ty trémy, že jo, červená se rozsvítila, budeme hrát hůř. To parafrázu. Ne, ale červená je naopak něco, co je žádoucí, aby svítilo, protože v okamžiku, kdy to zhasne, tak pan režisér přerušil nahrávání a patrně se v nejbližší vteřině ozve s tím, že něco bylo špatně a že znovu, pánové. A já jsem tenhle ten institut hudebního režiséra pro sebe zrušil. Já vím. A to protože jsem přesně si řekl, že vlastně každý další záznam téhož už mě baví míň a ještě mě baví míň proto, protože mi někdo řekl, že tamhle jsem udělal tu pauzu malou nebo velkou, nebo tady, že hraju nerytmicky. Ne, že by to nebyla pravda, každý z nás hraje někdy nerytmicky nebo netrefí se jakoby do ty agogiky, kterou chtěl. Ale já jsem to zrušil, protože jsem si řekl, ne, já chci hrát tak, jak je to v reálu. A teď se vracím k tomu, co jsi říkal ty. Ano, prostě mám ten luxus, když nahrávám sám na ty varhany, nebo na to čembalo, nebo na klavichord, mám ten luxus, že jsem se toho režiséra mohl vzdát a věnovat potom ty hodiny poslechu těch věcí, které udělám, a vybrat si sám. Jo, a u toho střihu pak sedět, jo, což je časově hrozně náročný, energeticky hrozně náročný, člověk furt zápasí psychicky s tím, co udělal špatně, že jo, jestli tohle už si teda dovolím, nebo tohle jsem, to bych měl přetočit, to už jsem přehnal, to není dobrý, a to se k tomu dochází, samozřejmě. Jo, běžně, že prostě pak si řeknu, ne, tuhle skladbu prostě udělám znova, protože prostě to. Jo. Je to hrozně náročný, ale je to hrozně osvobozující v tom, že to je luxus, že prostě přijdu nahrávat, jo, zapnou tu červenou, ale dokud já nezastavím, tak ta červená svítí a já si hraju jako na koncertě. A je to strašně příjemný v tom, že dokonce, na rozdíl od toho koncertu, kdy tam furt někdo chrchlá, nebo typicky při varhaních koncertech ze zákristie vyjde kostelník, jde ke hlavním dveřím a zvoní klíči. To se mi stalo třeba na Pražském jaru, jo? To si řeknete, že někde kostelník. Ne, na Pražském jaru. Jako kostelník vyleze ze zákristie a zvoní klíči. Tam taky každý den jde prostě v tu chvíli. Samozřejmě, jako kdo mu to, já tam překážím z konce, ano, já to jako z jeho pohledu chápu, z mýho pohledu je to, no nemluvě o těch dětech v kočárcích, že jo, při varhaních koncertech speciálně, on v tom Rudolfínu, ono tam není ten kočárek kam dát, tak aspoň to tam jako není, ale u těch varhaních koncertů to je šílený, jak jsou ty lidi nevychovaný, jo. Ono jako my chceme, aby to dítě si zvyklo a na tu muziku krásnou, že jo, tak ho tam veme a dítě no, tak nic. Takže oni koncerty mají taky svý jako negativa. A já když prostě nahrávám a řeknu si tak, a tohle je koncert a nenechám se tím nahrávacím průmyslem v úvozovkách jakoby tedy udusat, tak teda musím říct, že to je nesmírně osvobozující. Že jako tohle to teda si užívám a hlavně můžu si dělat tu agogiku po svým. A nikdy žádný režisér mi nebude prostě vykládat, jako jestli to mám udělat takhle nebo takhle. No. Je to krutý teda v určitý profesi, já vím, možná jsem to přehnal, no, ale no, pochopitelně, když hraje 4, 5, 6 lidí, nebo 20, nebo 120,
tak jako tam jako... To už je věc potom jako časová i ekonomická, protože jako aby si člověk hlídal ansámbl s mnoha zpěváky a s mnoha instrumentalisty, to prostě nejde. To nezaplatíš, protože bys tam byl prostě rok přesně v studiu, aby to bylo jako malý. No, režisera to už nejde. Pak člověk potřebuje kvůli tomu, aby to odsejpalo nějak. Ale jak najít ten kompromis v tom hudebním provozu nahrávacím jako... Tak. To záleží asi na tom, jak dolece člověk je jakoby hrdej na sebe a řekne si, já to chci takhle a tebe režisér, mám tady k tomu, ty mi to jako hlídej do určitý míry a zbytek už je na moji zodpovědnost, já chci, aby tam třeba ten ptáček zaspíval ve okně, necháme tam přírodu prostě, vždycky se že řeší taky moucha kolem mikrofonu, tak necháme taky mouchu proletět, je to živý prostě, což se neděje, všechno tohle se odstraňuje z nahrávek, takže klidně. Je to věc na té vlastní odpovědnosti toho hlavního, kdo to prostě má mít pod kontrolou, ten muzikant tedy, nebo dirigent, nebo... Tak nějaký závěr. Já jsem si připravil, ale až úplně na závěr. Otázku, já jsem si připravil, jak jsem začínal, jsem si připravil jenom citát. Já si myslím, že kdybychom to téma měli osvětlit ze všech stran a hlavně i jakoby technicky pro toho, koho to zajímá, jako jak se to dělá, protože ono, ty jsi mluvil taky o tom grafickém vyjádření, že jsi nahrál ty tři doby, že jo, jak by to přesně děláme v rámci výzkumu a reální interpretace a to jsou někdy teda úžasné věci, protože ono se to samozřejmě na základě toho počítačového programu dá spočítat jako na milisekundy. Jasně. Jo, my najdeme ten bod, kde začíná další tón a tam skutečně zjistíme, že tahle ta čtvrtka měřila 980 milisekund a ta další třeba 690. Jo, a teď jako když máme to všechno po sobě, tak tam právě tyhle ty agogické kejkle jsou vidět. A to je, pokud je to dobře zahraný a i to působí jako příjemně na posluchače, tak ty vlnovky nebo ty grafy, které z toho vyjdou, ty jsou samozřejmě strašně poučný. Dokonce mi kolega říkal, je to je prima, že jste udělali ten výzkum, že to máš teďka v té knížce tak jako nakreslený. Už to nemusíš ty lidi učit, teď už každý přijde, podívá se na to a bude to dělat podle toho. To chci říct, že už jsem rád, že budu končit to studium, protože se obávám, že bych příště tak musel dělat do milisekundy. Jako to jako nebyl schopný. Ne, ale ono to nejde, pochopte, samozřejmě to nejde. No. Ne, ale z mýho pohledu jednoduchá otázka. Můžeme, ale vy už jste ji taky řekl, můžeme bez té agogiky žít? Ne. No, myslím, že rozhodně ne, že to by bylo, jako nebylo by to lidský. Že vlastně to je jedna z lidských stránek muziky, je tady to. To je jako, když někdo mluví nebo tancuje, tak vždycky to tam prostě musí... Každý má svůj rytmus řeči a na tom to je hezký. A když je to typ muziky, který má být, jako pochod nějaký tady to, tak je tam třeba nějaká vrstva, která je víceméně přesná a na ní je zase nějaká vrstva, která zase to kompenzuje a prostě to nejsme stroje. Já bych to tam... Myslím, že se na tom shodneme, že je to potřeba. Takže citát na závěr. Já jsem, jak jsem byl hujersky připraven na začátku, já jsem si hujersky připraven k závěr. A já jsem nedávno, nevím bohužel zdroj, jo, a hrozně se mi ten citát líbil. No to je chyba teda. No. No, je to chyba, ale já mám pocit, že to bylo někde řečený bez zdroje, takže rád si tomu citátu teď jako vracím. A je to hrozně hezký. Hele, promiň, poslední taková poznámka. Když uvidí někdo tuhle besedu a bude chtít se vyjádřit k tématu agogika, může nás používat jako zdroj nebo nemůže? Může. Může, výborně, děkuji. Může. To jsem chtěl vědět, může. Máš slovo. To je v pořádku. že architektura a výtvarné umění, to se pak o tom čase právě, takže architektura a výtvarné umění zdobí prostor a hudba zdobí čas. A vlastně to je pravda. Protože prostě zahraješ tebileka, je to pryč. Děkujeme. Je to tak? Děkujeme a naschledanou. Tak jo, díky a naschledanou.